Čau, čau, čau! Ahoj! V sobotu 25. října 2014 v Praze v Luce na Music Baru a vstup je od 6 hodin. Bude vystupovat Český zpěvák. Bude to křest Jeho debutového Alba Parfém. Tímto bychom vás chtěli pozvat A i já bych vás chtěla pozvat, na koncert, kde tedy bude doufáme, že se vás nás tam sejde co nejvíce a bude to určitě stát. za to. Už se na vás těším. Takže já se na vás taky těším a už tu na vás čekám, takže se tu brzy uvidíme. Zatím ahoj! Motýly krouží kolem a lítaj do tvých rtů. Já chtěl bych je líbat, teď nechci se dál